Ahoj vážení přátelé a vítejte u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator. Aktuálně tady máme díl s číslem 69 a dneska nás čekají velké věci. Kromě toho jsme si řekli, že posledně už že budeme dělat 2 dny 2 noci, to znamená kolik nám vydělají ty skleníky vůbec, ty sady kolik nám vydělají a tady ty věci, že si dneska ukážeme. Za další, jak už určitě víte, vyšel season mod nedávno, před pár dnama. Všichni jste si určitě nainstalovali, já jsem se na něj těšil určitě hodně, stejně tak i vy, takže můžeme aktuálně vidět, že už ho mám nainstalovaný, už ho tam projíždím, koukám. Bystří poznají, že opravdu ty stromy, teď je teda aktuálně čas jara, jak můžeme vidět nahoře, máme teda early spring, což znamená začátek jara. Už na první pohled je vidět, že ten season mod funguje opravdu nádherně, protože ty stromy, jak můžete vidět, jsou krásně opravdu jarní, dá se říct, že i podzimní by takhle mohly fungovat, není vůbec problém. Co se týče teda těch našich topolů, když jsme tady u nich, tak tam teda nevím, jestli se mi chytnou, to je otázka, to uvidíme. I ty stroje se víceméně ta textura toho poškození, když nejsou opraveny, tak mají takový na sobě světlý. Já myslel, že je to nejdřív defekt nějaký grafiky nebo něčeho takového, ale opravdu to dělá ten season mod, že ty stroje, když nejsou opraveny, tak jsou světlejší. To je první poznatek, který jsem si všiml. Jak bych chtěl teda v těch následujících, to bude asi do 2 dílů, protože do jednoho já to 100% nesestříhám. To bude moc dlouhý, ale chtěl bych teď si ukázat všechny ty roční období, takže dneska začneme jaro, léto. Ukážeme si tahle rozdíly, ukážeme si, co je plus, co je minus pro to určitý období. Myslím si, že to vypadá zajímavě oproti season modům, který byly teda v 17, potažmo v 15, tak ty byly opravdu jenom kosmetický. Tady ten season mod je trošku již do hloubky, což znamená, že si tam jakoby už to reaguje i na zvířata, reaguje to na plodiny, samozřejmě tráva už by mi teoreticky neměla vyrůznet posetnění neboli druhý den, ale už by to taky mělo trvat, že do toho letního období aspoň. A tak dále a tak dále. Další věc je, že i balíky změnily. Jak jste teď mohli vidět, už i ty balíky jsou, barva je prostě změná, že seno vypadá už víc jakoby žlutě. Není to ta klasická zelená, takže to je další poznatek. Sláma je normálně oranžová, taková klasická, a tráva je zelená. Takže to je další změna, kterou udělali. Mimo těch stromů teda samozřejmě, který teda se mi moc líbí, jak udělali, a ta barva toho sena je taky úžasná a luxusní. Slámu zanechali, takže to by bylo to dnes, takže si projedeme všechny tvoje období. Uvidíme, co to udělá, co to neudělá. Já teď tady ještě jenom chci dojet ovce a dojet takový ty věci, co jsme neudělali posledně ve videu, abych mohl to následně zrychlit a ukázali bychom si více dnů. Jinak musím ještě takhle nechat, že ty kapky toho deště a takový ty věci jsou fakt krásně slyšet. Jo. I ten vítr jakoby hučí. Přidali i zvuky, jo. Není to jenom vize jakoby optická, grafická, ale opravdu i zvuky deště, všeho větru jsou úplně jiné, než bývávaly v originále. Tak s vámi všechno postrchou, toliko bychom měli k vysvětlení k tomuhle z tomu teda. Takže toliko v season modu. Jsou tam teda určitý věci, kterých už jsem si všiml na první pohled, že jsou teda jinak. Až na to seno a slámu i u koní a u zvířat celkově to píše váhu. Už to nepíše jakoby jejich počet, ale píše to u každého konkrétního váhu. Což mě taky zarazilo v té tabulce, to si hned ukážeme. No, ale důležitý je, kolik budu mít příjem po konci dnešního dílu, kolik, protože já budu hnát teď ten čas opravdu zrychleně a v podstatě nemáme žádnou práci, kterou bychom dělali, skleníky, všechno jsme na maximum v posledním díle. Vidíte ty koně, tak tam teda ty ceny jsou opravdu slabý, tam jsou ty ceny opravdu slabý. Tam se změnily hodně ceny, to je první věc, která zarazí člověka, tam už ty koně prodáváme za nějakých 500, 600, už tam není 5000, takže nevím s tím vyježděním. Já jsem je teda vyjezdil, ale ta cena se moc nezvedá, takže první negativní jsou ty koně, tam nevím, jestli se to bude ještě nějak vybalancovat, nebo to tak zůstane, ale ty koně jsou opravdu slabý, tam se můžu říct, že se to nevyplatí, takže skleníky všechno je dorvaný a to teď tady ještě jenom kontrolu v rychlosti, jestli můžeme opravdu čas popohnat, ještě se jdeme podívat do jablečného sadu. Dále jsem si všiml, že je tam season menu, zvláštní, jsou tam vlastně období, kde můžete co sázet, vlastně kdy se co vyplatí a věci, na které jsem ještě nepřišel. Já v rámci tohoto videa chci zrychlit ten season mod co nejrychleji, aby jsme si to ukázali opravdu všechny 4 roční období. Čili jsem zrychlil jednoroční období, mělo trvat 3 dny v tuhle chvíli. A na tyto poli jsem taky hodně zvědavý, když už jsme u nich, jestli tam se teda zadaří a budou růst, protože mi to nějak nechce psát dole.
jsme tady třetí den s naším season modem. Takže spousta věcí už jsem vám vysvětlil v timelapsu, který jsou názory, jak to proběhlo, jak to funguje. Zatím teda pecka, jediné, co se teda fakt nevyplatí, takže pašíci mi zase stoupili, začal jsem ten season mod 8 kilek, mám krásných 14, což je úplně bombička. Jenom ty koně teda, ty koně ty se fakt jako nevyplatí, no ty teda jako za 700, za 200 se mi ani nechce snad vyjíždět. Jinak je taky dobrý, že teda ani ta tráva neroste, protože je furt teda jaro, jinak třetí den se změnilo na mild spring, ale jediné, co mi došlo, je skleníky a tady ty věci. Jinak zatím moc jako nežerou, což je taky jako dobré, ale to asi dělám, že je tu všechno zpomalý. Jinak ty krávy taky jako zdá se mi to, že to je plný, jo. Voda jim teda mizí, jak prasatům, tak kravám. A kravám, teda prasatům nemizí ani voda, takže tady se bojím, jestli to není nějak zabagovaný, nebo je to jelikož, jak to mám v tom sejfu, jo, tak je možný, že ty některé věci prostě budou špatně reagovat. Ale to ještě uvidíme, jsme tady jenom proto, že jsme to vyzkoušeli, takže zvířata mi zatím moc jako nejí, žádný plodiny a potraviny. Ale já potřebuju teď udělat, doplnit stavy, takže to si spolu uděláme. První jsem sice chtěl začít s vodou doplňovat, ale to nevadí, můžeme doplnit i mrhu, protože ta taky nám chybí. Ještě si rozsvítím, protože není úplně, balík je taky jiná barva, to všechno jsem zmiňoval, jestli ne, tak jsem na to zapomněl, ale jediné, co mi teda zatím děsí, jsou ty zvířata, že mi neberou jako žádnou vodu nic. No, co se týče těch topolů, co jsme zasadili, tak nevím taky, no. Zatím se netváří, že by chtěli růst, ale uvidíme, je to všechno zkušební verze. Tak. Já si tady s dovolením. Jinak peníze mi taky vyrostly úplně krásně, jste si mohli všimnout, začali jsme na 206, takže i s těma denníma vlastně, co mi strhávají a to, tak jsem furt ještě v plusu, což je úplně bomba. Tak, to si myslím, že by mohlo stačit. Čověče, moc nemáme, co? Tak, ještě budeme muset přitlačit. Musíme dostat do skleníku vodu, ty skleníky hodně žerou, no je to tak na dva dny, no to samý dosadu zase se musíme dostat. A pak to společně zase zrychlíme, počkáme, co udělá léto, jak bude vypadat léto, jestli vůbec ty pašíci se nějak posunou v tom krmení. Jo, vlastně jediný ovce jsou v podstatě originál, takže tam jestli se to bude hejbat, tak to třeba nemá vliv na módy, to mě vlastně nějaký napadlo se podívat. To jsou tady ty holky. A ono mi to vždycky přeskočí na ty prasata, to nechci, tak proč to nezůstane takhle tak? Takže ty jediný, tam to vypadá, že těmto jediným mizí. Že by to bylo z těch originálů, jo, protože jinak všude mají všichni plno, jo, takže tady jedině, že by to opravdu mělo vliv na ty originály, no. Tím pádem bychom museli, to by bylo docela těžký a museli bychom ten safe asi, no, to nevím, jak bychom se s tímhle popasovali teda. Kdyby nám to nebrali prasata, protože zbourat kravín, zbourat prasečák, zbourat ty koně, co tam postavíme, že jo, teď těch peněz a všeho, ty brďo, no to by byla docela síla. To by byla docela síla, nic, já to doplním, uvidíme. Ale asi už to tak vypadá, že to tak fakt bude, no, protože to už by něco malinko zmizlo, že jo, za tu dobu. A zatím zmizlo jenom z originálu, takže, no, uvidíme, musíme doplnit teda ještě tu vodu hlavně. Toť náplň taky. Tak, doplníme tady ty věci, protože tady už taky nám to dochází, co si budem. A tohle vydělává fakt pěkně, tohle není radno podcenit. Tak, stačí. Jdeme do těch spodních, doplníme si ještě. Teda to by mě mrzelo, protože já nevím, no, jako já bych ten prasečák, já to prodám, že jo. Ale já sem nedosadím ten originál, prostě tady mi bude ta blokace terénu nějakým způsobem vadit a no, možná jestli by ten Place Anywhere ještě mi ten mod nějak pomohl, ještě uvidím, no zkusím to zkombinovat, ale trošku mi to teď vyděsilo, přece jenom hrát bych to takhle nechtěl, že jo, kdybych se o ty zvířata v podstatě nemusel starat, to by nebylo úplně jako dobrý pro hru. Jako rozjíždět novou farmu po 70 dílech, tady skoro to už se mi určitě nechce. Musel bych jedně buď ten season mod odbourat a hrát bez něj, což by se mi taky teda zrovna dvakrát nechtělo.
Uvidíme. Tak, naplníme si. Naplníme si mrvičku, pak dojedeme ještě teda pro Tatru. Dojedeme ty skleníky dozadu doplnit, tam to taky řve, že nemají. Jinak vypadá krásně ten season mod, zatím všechno šlape, jo, tráva roste. Taky neroste každý den, jako teď tomu bylo zvykem, ale pár nocí se prostě musí počkat, je to daleko lepší zase, je to zase blíž, i ty stromy se mění, je to super, ale... No, ty zvířata. No, je to těžký, protože manitu se nám převrací, jdeme nahoru. Já nasadím ještě Tatru. A uvidíme, co nám přinesou následující dny, respektive léto. Na to jsem zvědavý dosti. Doplní, no. To jsem vysypal, myslím, vedle trošku, ale to nevadí. Dokonce bych řekl, že i ten season mod trošku zlepšil i tu stabilitu možná hry, nebo se mi to asi jenom zdá, to těžko říct, ale... No, mohlo by to tak být. Tak, musím ještě teda do... Jak se to jmenuje? Na jabloně, do jabloňového sadu, ale tady třeba není konkrétně vůbec, což je škoda, si myslím. Super, takže ještě doplníme, dojedeme do sadu. A pojedeme dále, tady teda už nic jakoby na práci není, protože o zvířata je teda postaráno. Tam to nemusím řešit, takže mě spíš zajímá, jak bude vypadat léto a co se bude dít, jestli vyroste tráva, to bychom museli zase na trávu a tak dále. Počkej, tady já bych to mohl říct z vlastních zdrojů. Myslím, že bych tady něco načerpal, aspoň do těch jablečných sadů si myslím, že by to mělo být. Jo, tady je mrvy dost ne, ale na to naše použití. Tak, to hodíme do sadu. Ještě budeme muset asi přijet, ale já pak naskočím do té cisterny, ať zase tady to nemastím jenom tím doplňováním, ale tak zatím je to naše jediná starost, že jo? Nic jiného se starat tak v podstatě nemusíme, takže... Zvířata jdou zatím sami a co se dřeva týče, štěpek máme taky hodně, s tím taky musíme zapracovat, ale to všechno taky bude. Tak, šup do sadu. Čím přesně čekal, ještě se to odrazilo. Tak tady nějaká mrva je, tak to jen tak doplníme, zlehka. No tam jde sem ledost konkrétně, ale... No ale tam to už je myslím navíc, no to jak to není, ale to nevadí, hlavně to tam je a tamhle máme ještě prázdno, tak tam já si doplním. Dojedeme pro vodu, posuneme čas. Uvidíme, kam nás to zase hodí. Teď přece tady se asi myslím, že já to klidně i popoženu, tady se nemusíme nějak zdržovat. Rád bych teda ty skleníky měl doplněný, to teda jako ne, že ne. Ale to není nic, to by úplně hořelo, no mrzí mě ty zvířata, no furt nevím, jak to vyřešit. Ale tady si myslím, že řešení nebude žádné, no. Ten vítr krásně fučí, jako jo, některý, jako jo, ten season mod se povedl, oproti teda 17. farmingu, to už je tohle z toho opravdu season mod, jaký si představuji, ježiš, mám ještě tady dokonce tu Tatru, oh my god. Se mohl vzít možná Joskina, ale s tím by se to dělalo všechno hrozně dlouho, nic, dojedeme domů. Jste sami mohli vidět a slyšet, tak season mod nám zatím, nebo aspoň mě konkrétně v téhle mapě, přinesl víc zatím strastí než radosti. Nicméně
Líbí se mi zvuky, je vyladěný, je pěkný, ale určitě to bude chtít asi nějakou aktualizaci, protože s těma zvířatama je to těžký. Těžko hodnotit, máme za sebou třeba jaro, třeba je to nastavený, že na jaře se jim nebude ubírat nic a naopak třeba na konci léta zmizí veškeré jídlo. Je to možný, těm zvířatům tady stejně celkově, teď jakoby moc nerozumím, jak je to v těch kilech, jak se to myslí, nebo co se od toho čeká, takže je ještě otázka, necháme to zatím, musíme počkat ještě opravdu do té zimy, no a po té zimy se teda rozhodneme co a jak. Všechno jde super, nicméně nastává zase dny obyčejných prací, kdy já musím, přece jenom už jsem zrychlil 2 dny v podstatě jednoroční období, protože už se blížíme k létu, to by mělo být zítra ráno, aspoň začátek, takže musím udělat takové ty klasické věci, jako jsou palety, samozřejmě musíme doplnit, no jsem chtěl říct kravám automaticky, ale ne, tak to výjimečně máme po starostech, ale musíme zalít skleníky, protože ty vydrží v podstatě teď jenom 2 dny. Žádný období a to, co je výhoda toho, že tráva neroste, ale zase teda season mode opravdu asi nedoporučím někomu, kdo by chtěl dělat třeba trávu v bioplince hned ze začátku, protože čekat jeden rok na trávu, nebo já nevím, jestli roste 2x do roka, jestli to stihne třeba, když bych ji na jaře zasel, jestli ona v létě. Teď ještě nevyrostla, je jaro, to znamená, že ona vyroste nejdřív na začátku léta. To znamená, já bych teda musel ještě potom hned po létě, jestli by teda na podzim na konci, jestli by ještě vyrostla, jestli 2x do roka, teď už můžeme říct. Nevím, ale jedna je určitě a to by na bioplinku 100% nestačilo, takže je to otázka, jestli se to vyplatí. Po grafické stránce, už to říkám asi po čtvrtý, tady v tom videu je to super, o tom žádná, ale jak říkám, ty neplchy s tou havětí, tam teda bych nerad řešil nějaký dlouhodobý problémy, no musel bych to přinejhorším odinstalovat zase, no museli bychom se potom nějak domluvit, jak to bude. Uvidíme, co nám přinesou podzimní, vůbec a zimní části a hlavně ještě léto, který přichází právě teď. Jak můžeme vidět, už některé ty pasáže, ty stromy už jsou samozřejmě tady ty byly, že jo, hnědý na začátku jara, teď jsou krásně zelený, takže ono opravdu to funguje, jo, je to takový nenásilný, tak už to počasí, jo, za mě jo, palec hore, ale škoda ty zvířata. Že to poli rostou. Musíme si ještě uklidit stroje, udělat takovou trošku, jak říkám, údržbu, ale chtěli si taky udělat občas nějaký timelapse z těch běžných věcí a já si myslím, že teď hlavně honíme čas a jak můžete sledovat ten horní roh, takže to ženeme to opravdu kvaltem za tu dobu, co hrajeme, tak jsme kolikrát odehráli 20 dílů, 30, teď opravdu ženu 120 všechno časově a teď prostě políkám ty roky v podstatě. Takže chci se co nejrychleji dostat do té zimy, abych to rozdělil aspoň maximálně do 2 dílů, abychom si ve 2 dílech ukázali vlastně některé aspekty toho ročního období. A poté si uděláme nějaké zhodnocení a uvidíme co a jak bude dál. No. Další zjištění, co jsem zjistil teď, následně je, že mě nejde nakrmit vodou, napojit zvířata, respektive napojit, ne nakrmit, ale napojit. Což je asi další problém, nevím, jo. Zkoušel jsem ovce, zkoušel jsem teď aktuálně krávy a nemůžu prostě, ačkoliv mám málo vody, tak nemůžu je napojit a to samý ovce, který taky tu vodu nemají, což je teda zatím zásadní problém docela. Takže tohle je další problém, o kterým jsem nevěděl a zjistil až teď. No, takže to je otázka všechno, to je otázka. Skleníky všechno funguje, u těch zvířat je problém. Prasata, jak bysme, nikde nejde prostě voda nikde, jo. Všechno je to nějaké špatné. Ale uvidíme, jak říkám, co nám přinesou dny následující. No, skočíme si prodat nějaký palety. Tím asi začneme, protože tady se nám to zase kupí. Čili já naskočím do nějakého traktoru nebo něčeho, co máme poblíž, co tu máme, tohle tam s tímhle. I když s tímhle jsem tam mohl jet vlastně, že jo. Počkej. Tam se jedeme GCBčkem. Na které aktuálně začátek jara. Takže uvidíme, jak se to bude projevovat a chovat všechno. Co se týče zvířat, stav je neměný. E,
Myslím si, že předek je vepředu. Čili na druhé straně než jsem já. Pardon, pumpa. Chtěl si přivázat, ale i to by nám to nepopadalo po cestě, a tohle by nějaký peníz taky bejt moc, co si budem. Pokud se mi to podaří upevnit, dobře, tak. Paráda! Jen tak dál, lidíku. Občas se mi daří. To prčit. Nic. Pomoc potřebujeme zavolat. Myslím, že Manitu bude schopný se toho ujmout. Krásně. Ještě jsem je překurtoval ty palety, ty brdě. Posila už jede. Pomoc je na cestě. Bych chtěl vidět asi, no, ale zkusím to i s tímhle, proč ne? Takhle to odsoupává dozadu. Čověče? Budem muset vzít vidět na to. Nakonec to dobře dopadlo. No, více o season modu zase v příštím díle. Já vám moc děkuji za vaši pozornost, díky za váš čas. Mějte se krásně, užívejte a já se zase budu těšit u nějakého dalšího videíčka. Do té doby. Čau.